Roman je tam! Přátelé, pokud byste chtěli nové dítě, nebo se vám nelíbilo vaše současné, obraťte se na mě, jsme schopni to zprocesovat, samozřejmě za drobný poplatek. Uděláme to jako smlouvu o prohlédnutí práce, abychom to nemuseli zatěžovat nějaký... Jsi borec! Takže čas, nevím. 105. Ne, ne, 135. Jdeme! Tak je pěkně veselá partička. Kamu! Roman, kurva, by tam taky někde nebyl. Tyjo, 20 metrů před cílem jsem dostal opřeč. Roman! Borec! Já kam se ztratil? Romane! Vítám v cíli, pěkný kol. Krchlba, je to 11:59 a 12:30 vteřiny. Má to poskůzne a za půl. Je to Kamil zapletal! Je to zapletal, není to Kamil, je to zapletal! Správně! To jsou dva, je to Kamil! Kamil! Kolik měříš, Kamila? 198. 198, já si myslím, že to byl druhý nejvyšší závodník. Kamile. Poměrně. Na sračku. Bomba. Nejtěžší byl. Máš to doma. Gratuluju. 198. Kamil nejvyšší. Kamil není docent, má 40 kg.